V prvním semifinálovém zápase proti Motoru hodně důležitá výhra. Dostali jsme se do vedení. Jak si to viděl ty z branky našeho týmu? Tak koukal jsem na to hezky, že jo. Vzali jsme se aspoň pro to jedno vítězství. Samozřejmě teď jako máme chuť na toho druhý, tak uvidíme, jak to teda bude, ale já myslím, že jsme byli lepší, že jsme přebruslovali. No. Takže myslím, že zasloužně jsme hráli. Přitom na začátku to nevypadalo pro nás úplně nejlíp, soupeř do toho zápasu vstoupil asi lépe. Co se tam asi zlomilo, kde to přišlo, že jsme konečně se dostali do toho tempa? Tak my jsme počítali s tím, že na nás asi zkusí vletět, ale já myslím, že to nebylo zase tak hrozný a pak si myslím, že jak oni z toho nedali na 1-0, bude trošku nervóznější a my už jsme pak tu hru myslím, že kontrolovali. No. I když jsme vedli 1-0, hra byla pořád hodně vyrovnaná, kde si myslíš, že se to nakonec zlomilo? Tak zlomilo se to asi, jak jsme dostali na 1-1 a hned jsme dali na 2-1 a tam už si myslím, že ne, že rezignovali, ale trošku znervóznili a tím si myslím, že jsme se uhlídali. No. Tým dneska ukázal obrovskou bojovnost, několikrát jsme tam byli zamčený několik minut, například když jsme 2 minuty hráli ve třech. Jaký jsi zažíval chvíle v té brance? Tak bylo to tam trošku jsme lapali po dechu, no ale je to zase, teď s tím právě hrajeme zápasy, vítáme tam, prostě nevypustíme vůbec nic a my jsme takový bojovný tým a takhle musíme hrát. První výhra, zítra zase hrajeme v Budějovicích, myslíš, že to může pomoct psychice a naopak to naložit trochu tlak na ten motor? To je těžko říct, no, je to možný a nebo taky bude to naopak, to je podle toho, každý to má jinak, si myslím. No. Jak bude probíhat odpočinek a příprava na zítřejší zápas? Tak teď se máme večeři a už asi 8 hodin a půjdeme spát, no, jako moc času nezbývá asi.